Čau lidi, tady Ondra. A čau lidi, tady Lukáš. A dnešní video je... Jak mám nový telefon, unboxing nového telefonu. Takže si užijte... Tak to jdeme rozbalit a užijte si video. Čau. Jo, tak jo, takže mimochodem je to Honor 7C. Můžete vidět. Tak jo, a bude to teda kratší videjko. Jdem to zatím rozbalit. Napětí. Tady máme nějaký lístek. Tady máme náš telefon. Tak to teďka jsem měl, protože teďka mě se rozbil ten telefon, tak mám takový. Tohle kámo. Tak ukaž kámo. Ty. Kámo úplně topovej. A takhle a četl jsem se o něm, má to Face ID, Touch ID. A pak koukal jsem, má to tady dva foťáky, dá se říct, a jeden má jakože, je to, tady ten má 13 plus 2 megapixely a přední foťák má 8 megapixelů. Jo, mimochodem je to teda ten Honor 7C, tak to zkusíme. Kamo, no ten nabitý. To bývají telefony, to se musí nabít. Kamo to tak. Kamo. Ukaž nastavení, se podíváme. Tak, jo. Brzka baterie, úložiště. Já mimochodem je to šestipalcový telefon. Takhle jsem máš spolu. No, display. Pardon. A jo, ještě si koukneme to. Tady asi... Počkej, tady máš... Počkej. Jo, tady žádný účet nemáš. Tak jo, tak to máme zatím tohle z toho a teď musím podíváme, jestli co máme ještě v této krabici, jestli tam bude třeba nějaký něco. Co to je tohle z toho? Jo, to je ten bodec, do kterého tam brneš. Jo, protože to neotevřete takhle normálně tady to vzadu na tu simku a tak a prostě tady do toho píchnete nějak tímhle a on se to udělá. Jo. Tak jo, jdeme se podívat, co tam máme teda ještě dál. To je nějaký těžký. OK, tak tady to. Tu máme asi nějaký to. Na... Jo, to máme... To máme tady k tomu, to, že to máme obyčejný nabíječku. Cenu Huawei. Kámo, počkej, tady možná bude něco Huawei, ne? Taky. Tak podíváme se, co tam bude. Kámo, vidíte, tady Huawei, kámo. Logo Huawei, kámo. Tady máme nějaký Huawei. Plán. Jo. Prostě takový Huawei, protože to asi vidíte, že prostě vzniklo. Co, jasný, že vzniklo. Tak jo, pak tady máme taky nějaký další ten plánek. Polsky. Jo, pak kámo, ale je to úplně ohlý, prostě fakt je to hezký. Fakt prostě, když si kouknete, tady ten Honor. A fakt je to docela velký prostě tenhle telefon. Ano. Tady máme tenhle foťák, ten se mě taky hodně docela líbí. Ukáž, a prostě já jsem rád, že mám Touch ID. Je tady to 6-palcový ten display. Já mám 5-2. Ano, jak to, že tam jsou nějaký tyto. A určitě. No jo, pěkný. Tak jo, a tady to bude asi už konec videa. Já doufám, že se vám můj telefon teďkom líbil, jsem fakt rád, asi 2 měsíce jsem čekal a jakože si na něj to vydělával, abych ho měl, měl jsem fakt šílený, takže proto nevycházely videa. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, teď to jdu sestříhat a zatím čus.